Dobrý den, Sofie Cookie, to je mapa Quick Fuel Convenience Store a se mnou tady je. Duxera. Jo. A jdem si hrát na SWAT. Už po 150. Jo. Bla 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 bla. My chceme hrát. My si chceme hrát na SWAT. Oh, sorry. I'm sorry. Lol. Říkal, že ty budou běhat ty debilci. No jasně, tam je debil, vole. Čurák zdrhnul, vole. Kam? Tady záchody, já se kouknu tady zatím. No, res. Tam. Jestli nevytáhneš zbraň, tak tě nestřelím, děvku. Počkej, smoka. Můžem? Můžem. Go. Ten čurák někam zdrhnul, nevím kam. Ty vole, tam jich je, tam jsou všichni 3 najednou, ty vole. Tak počkej, jak je tam hodně flash. Nebo normální granát, to bude lepší. Já Ty vole, ne. Ty vole, díky, no. Já jsem nevěděl, že to hodí k sobě ten vocas. A tam hodím ten smoke. Dobrý, já už jsem hodil, ty vole. Pozdě. A tě kryju ze zadu tadyhle, takže. Dobrý, pojď dovnitř, pojď. A já pojď rovnou rovně. Nemůžu, je tam ještě ta. Trošku kašleš. No, trošku. No, zavřel sebou dveře. No, to je spoty je všechny, já tady budu hlídat dveře. Ok, ale bacha na ty druhý taky. Jaký? To je zase to, že tam další. Všichni tam s brokovnicema, ty vole. Čekej. Mám přesně namířeno na dveře. Tak, můžem dál, Co zbraně ho? Kde? Nevzal. Zbraň? Já jsem ji nevzal. No, tak si mi zásil mám já, dobrý. Tady je mrazák. Hovno. Pán se budem bát. Počkej, čum, tam jestli něco vidíš. Tady je typek. Je tam co? Tadyhle stojí přede mnou. Mám mu dát hetku? Ne, ještě ne. To jsme měli minus body vlastně. Protože neoprávněný. A já to mám v hlavě, mám rudou hlavu, šej. Bude střílet. Ne, dobrý, pojď dole. No já se tady podal, ještě ta kunda tady není. Já ho spoutám. Jo, nahledám tu krávu. Dobrý. Zatím ji tady teda nevidím nikde. Next time. Entry team to talk. Suspect in custody, ready for pickup. Roger that. Standing by for further reports. Tak, cička. Kde? Cože? Je to, jo, je tady. Pojď, já to odpálím, ty tam hodíš smouka, pojď. Čekej. No a teďka, no teďka zdrhá úplně někam jinam, to se ti povedlo. Sorry. Blokuj tam ty dveře. Jak jako? Jako stůj v někam, kde neotevřela. Nebo já otevřu a jdu do ní, ze zadu. Ne, tady není, já ji nevidím tady. Tady je. Ne! Kurva! Já jsem jí chtěl zastřelit, ale nechtěl. Pindo vymrdaná. Takže ženský jsou něžný pohlaví. No, to jo, ty vole. Tak co ještě, ty vole? Co ještě? O, máš to, máme to! Nemáme ještě. Máme! Jo, ještě ty objectives, jasně, já jsem koukal jenom na procedures. Kill Donking. Kim Dong-in. Jaká King Konga budem zabíjet? Ne, to máš to zachránit. A Willis Fisher. A tak jestli nezachrání. Ještě jsem tam hodil tu sračku.
Nevím, jestli by tě asi docela dost trošku. We think you're so tough. Suspect is secure and ready for transport. Copy. Continue mission. Don't tie me up. Just get me out of here. Civilian secured and ready for transport. Oh snap. Roger Je ten that. čurák, co zbývá? Bye. Zbývá ještě jednoho týpka zachránit. A Why are you yelling at me? jo, no, prostě Tak jsem ho našel. všechny civilisty. Wait, is there some mistake here? You gotta stop those shooters. Jo, všechno, máme to. Takže, jestli jste se koukali na ještě předešlý videa, tak víte, co tohle znamená. Konec videa. Takže vzduch. Zdůř. 80